next to mine. Gonna give you all my love, boy. My fear is fading fast. To jsou kokoti, ty vole. Ještě hotový, ty vole. Debilové, ty vole. Fakt, vole. Next to mine. Oh, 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 oh. You're so fine, and you're mine. I'll be yours till the end. Ahoj. Dobré ráno. Podívej se, jak udělala nechty ta kráva. Ty jsou krásný. Já tam strávila 2 dny, ty vado, ono mi udělal černý. Vidíte, je tvoje barvička černá. Prosím tě, mohla by si mi přeposlat tu smlouvu o půjčce? Jestli jsi ji vytvořila? Jo, už na tom dělám. Moc děkuju. Drink. Miláčkové, oběd! Ty vole, hele, padla. Doběhla. Čau. Sera na cíti. Just feel like I won't get you out of my mind.
To pálí, to pálí. To stačí, pojď. Protáhni se. Jo, ještě to, pojď. Evo, nebudu ti lhát, můžeš se mi smát, asi tě mám rád. Čau. Ty jsi byl zase u popraveď. No, ty ale on to zase netrefil. Ví jo. Takový jako trošku zářivější. Ale myslíš, že to bude vidět? Co myslíš, hele, Danuš? To asi nepoznají, ne? Tak jako cítíte trošku než jako jindy, no. Já to seru, ty fakt. Čau. Čau, kam jdeš, Miku? Bude zase pojet. No. Já jsem s rodákama, já, promiň, jako rozčus, já vím, ale mě to nepánuje. Dělej. Co je? Tady ta faktura. A to není systém, ten rodák. Omlouvám se, ale tak, Jirko. Ty nemáš oči? No? Tady. A tady. Jo. Vypadni s tím. Promiň. Nebo tam můžeš správně namat. Fakt jako, začni něco dělat a pořádně. No. Šefíku, jeden podpísek, prosím. Šlo by to? Dovolenka. Kolik ty máš dovolený, ty vole? Dovolenka. Tady máš. Ne, já mám zastupitelstvo. Ne. Tak. Na to. Nechceš. Ještě chceš? Ne, já mám zastupitelstvo. Jo, dobře. Tak já ti už ještě vypadnu, že no. Evi? Evi. Co to dneš? Co je? Práci, jo? No, Jo. ještě trošku, jo? Jdem makat. Protože faktury tady. Taká! Si připadám na pes, ty vole. Je hubenější, jo, ty vole, to možný. Je to elastický. Jo, to ne. To ne. Ty vole, no tak. To nejde. Ten spodek byl ještě dobrý. Ale ten vršek. Ty vole, to... Musíš to ještě víc vytáhnout. Musím, jo, musím být. Máš tam to už není místo, víš? To bude zařezávačka. Ty jo, tak to si myslím, s tím by neměl být problém, si myslím, jako s tou koší. No tak. Vy a... To Ne, asi... jo. Hele, já to tam nasunu, ale
Už No, nevyslí. to už bude naposled. Klidně si ty boty sundej. Takže tohle nevyšlo. Nevím, jestli to líbí, ty boty. Já jsem v pohodě. Jaký jiný? Ty se do toho vžíváš, nebo? Ne, to se Jo, snaží. to trpíš. Aha. Já myslím, že jdeš do role. Teda Jaruno. Přestaň. No, dobrý, já myslím, že dobrý. To smějete debil. Kámo, tak ty končíš. Ten běh, ty vole. To je výborný. Ježíš, to je. No ale ty kraťasy by mi vyhovovaly. Já to musím říct, jako, že ty by mi nevadily. Ty jsou fakt dobrý. Tak. Prej, pojď Jaruno. Pojď Jaruno, je to dobrý. 68 kilometrů, rekord zavěl. Protáhni se, Jsem se protahoval, jsem fakt dobrá. Pojď Jaruno. Kámo, a já jsem tady byl vidět v tom skle, vole. Já jsem tady takhle prošel a říkám, jo. Nemám kabelku. Tady. Jo, to je fakt tady. Jak to mám nosit? No přemýšlím, jak ona to má, počkej. Takhle. Takhle. No, takhle to má, takhle to má. Jo, dobře. A možná má ten jeden spadlej. Čau, děcka. No a zkus to, ne, tak takhle to nemá, takhle to má, jo, dobře. A to není systém, ten tam. Tak musíš počkat, když se to natočí. Jožka bude mít 50, taky. Ahoj. Dobré ráno. Podívej se, jak je udělala nechty ta kráva. Ivane, to je, viď? To je materiál. Můžeš. Tohle. Tak časnej na to. To je divný, no je to divný, no. Pojď se podívat. Ale potřebuji to zrcadlo. Jo a jo, no zapínej. Od spoda, jsme po naučení, od spoda. Tady to je divná To je takový. to každý druhý. Čekat, že je dneska drink. Ahoj. Čau. Podívej se, jak ta kráva udělala nechty. Ty jsou krásný. Co se na nich nelíbí? Jsou černý. Černá, to je tvoje barva. Miláčkové, oběd. Pojďte, pojďte. Nebudu to natáčet celý, jo? Ne. Takže video je hotový. Úspěšně. Chtěl jsem na konci udělat takový ty titulky, jak to tam běhá, ne? Jak ti to tam píše, kdo co udělal a
kdo tam hraje a tak, ale já to neumím to najít. A dalo by to asi hodně víc práce než celý to video. Takže prostě v krátkosti. Herec, režisér, scénarista, Standa Hamza. No, děkuji. Mára Ajťák, velmi dobrý herec. Běžecká tam situace. Jirka Stehlík, velice nadějný herec. Pak tam byl takový ten kompars, takový ty krátký videa, tak to byl Jirka Mišák, Martinka se tam objevila, Šibová, Ivetka Raušová, Jaruška Cimrová, Tereska, díky který to video jako dostalo šťávu, Olejničková samozřejmě, Honza Přibyl, Danča Douchová, Ivetka Raušová a snad jsem na nikoho nezapomněl. No, holky, snad se vám to líbilo, sorry. No, ale tak všechno nejlepší a snad nějak bude, no, tak to už nějak dožijete, prostě už lepší nebude. No, tak, zdar.